tomu, abyste přivedli na svět něco většího, stačí někdy jen malý krok. Tento krok ke společné budoucnosti dělají nyní německé a české obce. V Horních Frankách, v pohraničí mezi obcemi Rehau až hranice krásná Regnitzlosau a Schönwald pracují starostové a odborníci na jedinečném evropském projektu. Důvod tkví ve zvláštní geografické poloze, neboť trojstátí Bavorsko, Sasko a Čechy leží uprostřed bývalé železné opony. Paradoxně se v tomto mrtvém pásu vytvořila bohatá druhová rozmanitost, která byla v okolním pokojném prostředí silně ohrožena nebo již dávno zmizela. Tak vznikl již při sjednocování mezinárodní plán zachovat napříč Evropou zelený pás druhové rozmanitosti. Tento evropský nápad nabývá stále více své podoby a nyní získá i destinaci. Ideální místo pro ní se nachází, jak vyhodnotila pracovní skupina složená z biologů, projektantů a krajinných architektů, na bavorsko-české hranici u města Rehau, obklopené zeleným pásem jako územní enkláva. Expertům z celého světa je jasné, že zachování druhové rozmanitosti je pro život nezbytné a že pro lidstvo představuje globální výzvu. Všichni jsou si zajedno v tom, že zelený pás Evropy je důležitou cestou, jak tento úkol budoucnosti naplnit. A jasné je také to, že oblast Smrčin je předurčena k tomu stát se strukturálně a turisticky mezinárodním centrem zájmu. Konkrétně zde bude vybudováno centrum zážitků, které reprezentuje uprostřed tehdejší železné opony globální hodnotu druhové rozmanitosti, které zelenému pásu Evropy vytvoří centrum a které regionu na trojstátí propůjčí zářivou celoevropskou sílu. Zástupci obcí a odborníci jsou zajedno. Vytvořit na tomto místě pro živoucí druhovou rozmanitost naší planety atraktivní místo pro návštěvníky představuje více než pouhou vizi. Neboť rozmanitost života zachováte jen tak, že v něm naleznete pro široké publikum cestu od porozumění k jednání. Toto učení a prožití si zaslouží zvláštní budovu. Žádné muzeum, daleko více živoucí, s okolím těsně spojený organismus, který vede jako spirála rozmanitosti skrz fascinující vazby v rostlinné a živočišné říši. Toto centrum má být oázou pro vědychtivost a zvědavost a neodolatelným pro každého člověka, kterému leží na srdci budoucnost země. Má zaujmout, fascinovat a informovat jako průchozí kaleidoskop ve vstupní části, který udělá samotného návštěvníka součástí rozmanitosti a ukazuje mu, kolik toho stojí ve hře. Má lákat jako pódium, na kterém příroda prezentuje své nejkrásnější návrhy. Má být napínavé jako burza, která zde obchoduje s životem. A má zdůrazňovat, že i náš každodenní život je zásobován druhovou rozmanitostí s plnohodnotnými prvky. Jak nepostradatelná je ve skutečnosti genetická rozmanitost, zde nemáme jen vidět a zažít, ale také ochutnat. Tím nejlepším důkazem je samotná nabídka regionální kuchyně. Díky jedinečnému propojení autentického místa, fascinujícího tématu, lokální vazby a smyslového zážitku se toto centrum stane velvyslancem biodiverzity v Německu. Cíl a i jeho jméno je díky tomu jasné. Protože doposud existovala pro tradici chránit druhy pouze jedna tak dobrá příležitost, má být tento projekt pojmenován
Arte Noir. Neboť zase bude záležet na všech.